Jako opravdový primitiv se předvedl Justin Bieber. Z balkonu svého hotelového pokoje v Torontu poplival dav svých faninek. Ty se sešli před hotelem a doufali, že jejich idol alespoň pozdraví zamáváním. Bieber na ně ale z balkonu jednoduše flusnul. Ještě podivnější ale fakt, že faninkám plivanec od Biebera vůbec nevadil. Ani jedna se totiž posléze nestěžovala. A pak se celý víkend ani nemila.